Ty z vás, kteří se rozhodli, že zbytek dnešního dne zasvětí komunikačním systému v podání Microsoftu, tady mám dvě za sebou rychle běžící přednášky, které vás seznámí s touto nabídkou a jedná se konkrétně o produkt Link a mým úkolem bude v následujících dvou přednáškách, to znamená, máme před sebou asi 2¾ hodiny zhruba, bych vás seznámil s tím, jak vypadá ten produkt, co všechno vám nabídne, jakým způsobem ho začlenit do vašich stávajících systémů, jakým způsobem vám může umožnit zefektivnit komunikaci ve vaší společnosti, no a samozřejmě především, jak ho nasadit, jak vypadá ta infrastruktura, to bude zhruba náplň té první části, čili z čeho všeho se to skládá, s čím vším to lze integrovat, jaké jsou předpoklady a tak dále. No a v té druhé části už půjdeme téměř bez slajdů a podíváme se, jak se to opravdu provádí a jak se zhruba za tu hodinu a půl dá nějaké jednoduché nasazení zvládnout a jaké by byly potom následné kroky. Tak než začnu povídat, tak abych se trošičku zorientoval s tím, jak jste na tom s komunikačníma systémama. Je mezi vámi někdo, kdo produkt Link má již nasazen či aktuálně nasazuje? Jasně, tak spolu jsme to konzultovali, tak ale nejste sám, kolegyně po vaší levici je na tom stejně. Jak jsme na tom s povědomím o tomto produktu? Kdo z vás již viděl třeba nějakou přednášku nebo ten produkt v praxi u zákazníka, u kolegy a tak dále? Kdo z vás již má představu o uživatelských přínosech tohoto systému? Kromě těch, kteří ho nasadili, pochopitelně. Jasně, tak ještě se nám přidal další člověk. Já se ptám záměrně, abych viděl, do jaké míry vás mám seznámit nejenom s nasazením té serverové části, ale pochopitelně i s tou klientskou částí a těmi přínosy. Takže zjevně je správně, že předtím, než jsem tam dal úpravu Active Directory a implementace databází a tak dále, tak jsem si připravil několik základních slajdů, které vás seznámí s tím, co vám vlastně ten Link nabídne. Takže tolik k přednášce, která vás čeká, ještě bych měl představit krátce sám sebe. Moje jméno je Martin Zelený, pocházím z pražské pobočky společnosti GoPass. Jsem nezávislý konzultant, který funguje pro GoPass jako nezávislý školitel právě systémů, jako jsou Link, dříve Office Communication Server 2007 či 2007 R2, ještě dříve Live Communication Server 2005 či 2003. Kromě toho se v pražské pobočce zabývám produkty, které spadají do části spíše architektury, to znamená věci, které souvisí s architekturou operačních systémů a jejich virtualizací. Takže to je, řekněme, nějaká moje druhá oblast, ve které se pohybuji a tudíž z toho si snadno odvodíte, na jakých kurzech byste mě teoreticky mohli potkat. Nicméně, to není to důležité, důležitější je, co máme na slajdech, takže pojďme se na to podívat. Co je vlastně Microsoft Link? Jedná se o produkt, který navazuje na poměrně oblíbený produkt Office Communication Server 2007, který navazoval na produkty Live Communication Server, které zajišťují real-time komunikaci. Ovšem, dalo by se říct, že ta edice Link, která přichází v roce 2010, je v něčem zlomová. Ostatně už v nezávislých časopisech jste mohli pro Link najít přídomek PBX Killer. Proč? Protože Microsoft v tomto produktu rozšířil sadu technologií, které zajišťují především telefony a mohou vést k tomu, že v případě nasazení tohoto produktu nejenom získáte funkcionalitu, která je známá z těch real-time communication produktů, jako je instant messaging, presence, conferencing, phone conferencing, audiovizuální konference, ale těsnou integraci s telefonními systémy, napojení na veřejné telefonní sítě a v podstatě eliminaci nutnosti provozovat klasické ústředny, ať už analogové, anebo pokud jste přešli na VoIP. Je tam samozřejmě několik scénářů použití, to znamená, může tam být samozřejmě koexistence, můžete dál používat ty ústředny a jenom je spojit s telefonním systémem toho linku, ale můžete ho v podstatě úplně eliminovat, jak tomu již došlo v některých společnostech, který ten link nasadili. Proč vlastně byste měli nasazovat něco nového a eliminovat telefonní infrastrukturu, kterou provozujete dneska? No protože uživatel používá dneska celou škálu různých komunikačních systémů a pro něj
bude velkým benefitem, pokud mu je unifikujete, pokud mu nabídnete co nejméně nástrojů, které umí používat co nejvíce technologií. Tak, aby nemusel ten uživatel se přepínat mezi jedním programem, druhým programem, telefonem, dalším zařízením, faxem, speciální telekonferenčním zařízením a tak dále. Když mu to zunifikujete. Takže pojďme se podívat na ty komunikační sile, jak to také můžeme nazývat. S čím vším ten uživatel vlastně pracuje, pokud chce komunikovat. A podle toho, jak chce komunikovat nebo jaké informace chce vyměnit, volí nějakou technologii. Takže můžeme se bavit o instant messagingu, velmi oblíbený jak ve veřejných sítích, tak samozřejmě uvnitř firem. Je jedno, o jakém produktu konkrétně bychom se bavili, ale instant messaging je velmi často používaným oblíbeným nástrojem pro komunikaci mezi lidmi, protože je okamžitý na rozdíl od e-mailu. Uživatel vidí dostupnost toho kontaktu, se kterým chce komunikovat, má okamžitý feedback, okamžitě reaguje a podobně. Potom tam samozřejmě máme klasický e-mail na druhé straně. Takže ten je jakoby trošičku víc offline, přece jenom doručení e-mailu chviličku trvá. Navíc nevíme, jestli ten člověk to bude i hned číst, kdy nám odpoví a tak dále. Můžeme samozřejmě použít telefony. Takže pokud skutečně chci tím člověkem komunikovat okamžitě, můžu použít telefon, můžu mu zavolat. Samozřejmě pokud ten člověk mi to nezvedne, přichází voice e-mail, to znamená, člověk mi to nezvedne, spadne mi to do hlasové schránky, zase další systém. Pokud s tím člověkem chci nějakým způsobem vyměňovat nejenom informace typu, že spolu budeme mluvit, ale chci mu něco ukázat, chci s ním řešit nějaký problém, chci s ním řešit něco nad nějakými materiály, pak pravděpodobně bych použil nějaký web conferencing, to znamená, ukázal bych mu svoji plochu, svůj PowerPoint, svoje dokumenty, grafy a samozřejmě audiovizuálně bychom to spolu řešili. Takže tohle nazýváme web conferencingem. Samozřejmě potřebujeme se i slyšet, takže potřebujeme audiokonferencing, většinou řešený samozřejmě přes telefonní zařízení. Můžeme chtít se navíc vidět, pak přichází na slovo videokonferenční zařízení. Nevím, které z těchto kategorií máte nasazeny, předpokládám, že většina z vás bude mít minimálně polovinu těchto technologií nasazenou. Minimálně polovinu. A teď mi řekněte, každý z vás má třeba 4-5 minimálně těchto technologií. Ať mi řekněte, máte je mezi sebou všechny prointegrované tak, aby z kteréhokoliv jednoho jste věděli o dostupnosti cílového kontaktu v ostatních. To znamená, že z telefonu jsem schopen zjistit, nebo ze zařízení, kterým telefonu jsem schopen odeslat e-mail, ze zařízení, kterým dělám videokonferencing, jsem současně schopen odeslat instant message nebo zjistit dostupnost toho člověka a podobně. Vy už mluvíte o linku, to je jasný. A ostatní? No tak tím jsme narazili na ten problém, který link je připraven řešit. Unifikovat všechny ty cesty do jednoho prostředí. Já chápu, že většina z vás budou asi administrátoři, to znamená, nemusíte třeba tak silně vnímat ten přínos pro toho uživatele, ale až si pak vyposlechnete stesky uživatelů, tak to asi ucítíte. Je pro toho uživatele obrovským benefitem, pokud mu umožníte využívat všechny, nebo alespoň většinu těchto technologií, co nejjednodušším způsobem. To znamená, pokud ten uživatel má nějaký kontakt, tak klikne na ten kontakt a řekne, co chce dělat, jestli chce odeslat instant message, nebo zatelefonovat, nebo e-mail, nebo udělat konferenci. A podle toho se mu pustí ten nástroj. Prostě on se koukne na ten kontakt a koukne se, jestli ten kontakt je k dispozici i hned, nebo není. A podle toho se rozhodne, jakou technologii použije pro výměnu informací s tím člověkem. Zatímco pokud ty technologie nebudou integrovány, tak ten uživatel se nejdřív musí rozhodnout, jestli šahne po telefonu, nebo veme k ruce ten počítač, nebo si odejde do zasedačky, kde má nějaké telekonferenční zařízení, nebo si dojde k faxu, nebo si dojde, nebo si pustí remote desktop a tak dále. Čili to je ten hlavní přínos pro uživatele. Přínos pro nás, administrátory, a přínos pochopitelně pro biznis jako takový ve finále bude pochopitelně redukce nákladů na provoz těch systémů, protože my je zunifikujeme a bude nám to zajišťovat mnohem menší infrastruktura, která bude unifikovaná. No a samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme na Microsoftí konferenci, tak si jistě sami uvědomujete, že pokud zvolíte Microsoftí řešení, tak se vám kromě těch výhod, které jsem zmínil, bude toto řešení velice dobře integrovat
s ostatními systémy, které máte od společnosti Microsoft. To znamená Exchange, přednáška přede mnou, SharePoint, přednáška nade mnou a další a další. Všechny tyto systémy jsou velmi úzce provázané s tím linkem. My samozřejmě ty vazby si posléze trošičku objasníme, ale už teď bych mohl naznačit, že třeba jsme zmiňovali hlasová schránka. No to je právě ten Exchange. Informace o lidech, to je právě ten SharePoint, dokumenty a tak dále. To je SharePoint, který bude provázaný s tím linkem. To znamená, uvidím dokument v SharePointu, rovnou vidím, jestli autor je online, a když si kliknu na toho autora, rovnou ho mám k ruce. Nějakou z těch technologií. A tak dále, a tak dále. Budeme si to rozšiřovat tak, jak si budeme říkat, co všechno v té infrastruktuře může být a co vám potom nabídne další a další benefity. Takže tohle je ta motivace. Pojďme se podívat, jak to vypadá v krátkosti. Skutečně jenom v krátkosti, ty přednášky jsou primárně zaměřené na to, jak by se to implementovalo, ale samozřejmě, abych vás namotivoval, musím něco málo ukázat. Takže přepneme se takhle třeba do Windows, kde vidíte právě toho link klienta v té pravé části. Jinak link klienta samozřejmě máme pro spoustu dalších zařízení a vám potom dám ten výčet, kde všude ten link klient je k dispozici, na jakých zařízení. Samozřejmě není to konečný výčet, protože ten link je venku zhruba rok a právě teďka se finišuje spousta nových verzí pro nová zařízení. No, či v tomto měsíci nám to prudce vzroste, ten seznam zařízení, kde ten link můžete provozovat. Takže pokud se budeme bavit o operačním systému, no tak link klienta máte pochopitelně pro Windows, máte ho pochopitelně i pro ostatní, jako je třeba OS X na Apple počítačích. No a je to full klient, který obsahuje plnou funkcionalitu. Jo? To je ten rozdíl třeba proti produktům společnosti Cisco nebo proti předchozím produktům, kde pokud chcete používat plnou funkcionalitu, tak většinou nemáte jeden nástroj a máte jich několik, jo? Který nějakým způsobem musíte integrovat. Tady je to prostě jeden nástroj, prostě jeden link klient a z něj je dostupná veškerá funkcionalita. To znamená, pokud se přihlásím, tak tady prostě mám nějaké čtyři záložky nahoře, no a tady si vlastně můžu vybrat buď pohled na nějaké kontakty, můžu se tady podívat na pohled na aktivitu svých kontaktů, můžu se podívat na historii a můžu se podívat na tu záložku té telefonie, kde můžu vytáčet čísla, které nemám v seznamu kontaktů a případně bych tady měl hlasovou schránku. Nikdo mi teda nevolal, nebo když volal, tak jsem to zvednul, takže v hlasové schránce nic nemám, to je to spodní prázdné okno. Jo. Takže to jsou nějaké čtyři základní záložky. No primárně ten link slouží pochopitelně pro zasílání instant messagí a případně e-mailu, když by ten kontakt byl offline. Takže já si vyberu nějaký kontakt, vidím tady Honzu Bejdu a tady už mám možnost teda odeslat e-mail, odeslat instant message, zatelefonovat, teď samozřejmě můžu se kouknout, tak kam mu zatelefonuju, to znamená, můžu mu zavolat na jeho počítač, čili link to link, můžu mu zavolat na mobil, na pevnou, prostě to, co mi ten člověk dal o sobě vědět. No a můžu případně zvolit další komunikační kanály, to znamená, můžu s ním zahájit teďka audio, video, konferenci, nazdílet nějaký obsah, jo, automaticky přejít prostě na nějakou vyšší úroveň té komunikace. Takže pojďme začít tím nejjednodušším, e-mail vám ukazovat nebudu, prostě pustil by se Outlook, sformuloval by se e-mail, takže můžeme začít instant messagingem. Takže zkusíme tady oslovit mého kolegu. Jestli by na nás měl jednu minutku.
kolega začal psát, ale zjevně ho nikdo vyrušil, nicméně stále online, uvidíme, jestli nám odpoví. Takže to je klasika instant messaging, protože je online, protože ho vidím zeleně. Samozřejmě každý si může měnit ty stavy té dostupnosti, takže vidíme, že každý může být available, může být busy, do not disturb, můžete si sami měnit ten stav. Samozřejmě ten link z hlediska té presence spolupracuje s těmi ostatními produkty. To znamená, pokud byste třeba měli v Outlooku nějakou schůzku, tak automaticky po dobu té schůzky to přechází do stavu busy. Jakmile skončí schůzka, zase jste normálně dostupný. Jakmile nebudete hýbat myší, tak to samozřejmě přechází do stavu, kdy jste away, jakmile zahýbete myší, jste zase online a tak dále. Vypadá to, že kolega se mnou nějak nechce mluvit teďka vteřinku, což až tak nevadí, protože já si budu dělat kolegu sám sobě. Já jsem byl s kolegou domluvený, ale zjevně řeší něco urgentního, tak ho teďka nebudeme rušit a vystačíme si sami. Takže tady mám svůj druhou identitu, můžu si říkat Dr. Jekyll a pan Hyde. Takže tady mám druhý link server, tentokrát spuštěný v operačním systému Apple OS X. A je to jiný Martin Zelený. Já jsem teda jeden Martin Zelený, ale mám účet v různých implementacích linku. A on samozřejmě neví, že ve skutečnosti jsem jedna osoba. Takže si můžu takhle začít komunikovat taky mezi sebou. Takže tady na tom Macu jsem teda Martin Zelený ve společnosti AV a v těch Windows jsem Martin Zelený z GoPassu. Takže já si tady z AV najdu Martina Zeleného z GoPassu a zkusíme zakomunikovat. Tak doufám, že jste slyšeli ten zvuk. No, takhle to vypadá. Můžeme začít spolu mluvit. Můžeme si samozřejmě dát call. Takže pochopitelně teďka tady mi to zvoní. Takže tohle je ten PC to PC call. Úplně stejně bych si taky mohl zavolat na skutečné číslo. To znamená, pokud by ten člověk zrovna nezvedl ten telefon na tom počítači, tak to bude normálně zvonit. Tak já to zavřu, protože mi to samozřejmě okamžitě začne dělat echo. Tak to začne zvonit na pevnou. Na pevný já mám zase forward na místo, kde jsem zrovna k dispozici. Jsem k dispozici na tom druhém počítači, takže se mi to tam forwardlo. To znamená, ten link vás prostě vždycky najde. Pokud ten uživatel chce, tak je vždycky k dosažení. Buď instant messaging, PC to PC callem, nebo normálním PSTN callem. No, a on sám ví prostě na jakých telefonních číslech jste, respektive každý uživatel si to tam nastaví. To znamená, mám nastaveno, že standardně, když mi volají na pevný číslo do práce, tak mi volá, tak mi zvoní telefon na stole, zvoní mi link v počítači. Když odejdu z práce, tak mi zvoní telefon a případně ten link v počítači, pokud bych si ho někde, kdekoliv pustil. No a furt to vaše telefonní číslo v podstatě pro nás sleduje, pokud chcete samozřejmě. Pokud si neřeknete, že to chcete jinak. Samozřejmě, pokud mi nebude vyhovovat jenom audio, můžu samozřejmě zvolit nějakou vyšší úroveň té komunikace. To znamená, můžeme si tady samozřejmě zapnout videokol. Tak já si ho na druhé straně přijmu. Jo. A vidím sám sebe, jak se dalo čekat. Jo. Samozřejmě já mám jenom jednu kameru, takže jelikož mám ty linky na jednom počítači, tak ta kamera běží jenom v jednom z nich. Jo, musel bych mít dvě kamerky. Tak já to se položím. No a samozřejmě můžu zvolit další, povýšit to na další úrovně, to znamená vyzdílet nějaká data a tím se z toho stává v podstatě konference. Já jsem si tam mohl nechat tu kameru samozřejmě, ale se nechci tady přetěžovat svoje komponenty, takže dáme si tam třeba tu naší prezentaci.
Jo, aha, já jsem si dal omylem KPCS. Tak asi já třeba tady znovu zobejdou. Share PowerPoint. Prezentace. Jo. A co je důležitý, tak ten uživatel vlastně neřeší ten typ, nebo můžu začít sdílet desktop, ten uživatel neřeší ten typ toho média, že prostě teďka se z toho instant message systém instant message komunikace stává konference, která může obsahovat prostě tu plochu, PowerPoint, audio, video a tak dále. Jo. Tak to bude chviličku trvat, než se nám vyzdílí ta plocha. Z toho Maca. Trošičku problém s konektivitou, nebo aspoň mě to tady hlásí. No. Problém je, že v podstatě ty dvě identity, které vám teďka ukazuju, vlastně je každá z jiné firmy a já se teďka spolehám na nějakou federaci mezi těmi firmami, to znamená to, jak mi to funguje, je teďka ovlivněný. Vzájemnou datovnou propustností z té společnosti GoPass k té společnosti ALE. Jo, či já samozřejmě teďka nemám plně pod kontrolou tu infrastrukturu, takže pokud by náhodou došlo někde mezi těmito dvěma společnostmi k nějakému problému k té konektivity, tak to bude mít teďka na mě vliv. Jo, a já samozřejmě nechci teďka řešit, kde konkrétně je ten problém. Doufám, že mezi tím se mi ozve zpátky ten kolega a budu to moci ukázat s ním na jednom link serveru a nespoléhat se na tu komunikaci mezi těmi dvěmi. Takže to jsou naznačený některé základní způsoby té komunikace. Až si potom ukážeme tu infrastrukturu, budeme mít vlastní link, nebudu spolehat na to, jaká je teďka propustnost do Čech, jaká je propustnost pak z jedné firmy do druhé, tak si samozřejmě ty věci můžeme ukázat na té konkrétní implementaci. Takže tolik jenom, jak vypadá zhruba to prostředí toho klienta, jaké jsou ty komunikační kanály a viděli jste, že skutečně můžu volat prostě z počítače na počítač, můžu volat na skutečný telefon pevnou, či můžu to ještě ukázat třeba z toho GoPassího, řekněme, že bych si zavolal na skutečný telefon, abyste viděli, že to skutečně je propojený s tou PSTN sítí. Já si to dám jenom na vyzvánění, aby jsme to slyšeli. Ono to samozřejmě pozná, že jsem to já ve skutečnosti, jakmile tam zadám to číslo. Jo, či ty vidíte, že se to tam objevuje, ale já schválně na to nekliknu. Takže ve skutečnosti jsem nemusel psát to telefonní číslo, mohl jsem vybrat svůj vlastní kontakt. Jo, a vidíte, že takhle jednoduše prostě je to dostupný. Takže ten člověk skutečně nemusí řešit, jestli vlastně zrovna bude volat tou vaší sítí nebo PSTN sítí. Prostě ten link sám najde tu cestu. Čili v praxi bych samozřejmě vybral zelený Martin, dal bych call a on už by prostě volal to, co je k dispozici. Jo, nebo v ideálním případě by třeba tomu člověku, pokud by chtěl, zvonili všechny ty telefony, který má na stole, mobil, v počítači. A kde to zvedne, tam to zvedne prostě. Tam zahájí tu konverzaci. Tak pojďme se podívat tedy, co za tím vším stojí. Tak, než začnu vysvětlovat, tak možná jenom zase krátký dotaz do auditoria. Je tady někdo z vás, kdo má nasazen Office Communication Server 2007, R2 nebo něco takového? Jo. Takže velmi, velmi málo. Tak o to budete mít jednodušší, nebudete muset provádět migraci, pokud byste se rozhodli pro link a dělali byste čistou instalaci, která je krapev rychlejší, nemusíte migrovat. Takže pojďme se podívat, jak vypadá ta infrastruktura, která zatím je, a kterou je nezbytné teda vybudovat, abyste tyhle ty možnosti těm uživatelům měli možnost nabídnout. Tak Link Server, jak jsem říkal, vychází z toho produktu Office Communication Server, který byl, dal by se říct negativně, neblaze znám tím, jakou infrastrukturu požaduje.
Většinou v okamžiku, kdy jsem se s někým začal bavit o implementaci Office Communication Serveru a vyposlechl jsem jeho nároky na to, co by chtěl, aby to všechno umělo, tak jsem mu řekl, tak koukej, to je tak 5-7 serverů, jo, každý pár gigabajtů paměti. Samozřejmě se každý zhrozil, říkal si, ještě takováhle funkcionalita, musí mít prostě tolik serverů prostě. Mělo to samozřejmě nějaký smysl, dalo by se říct, že Microsoft ty produkty ze začátku skutečně směroval na ty největší organizace a tomu odpovídalo jaksi škálování těch jednotlivých služeb a trošičku pozapomínal na to, že třeba by to chtěla používat i společnost, která má prostě 100, 200, 500 lidí. Jo, že Microsoft prostě vidí střední organizace, to je tak 2,5 tisíce lidí, tak jako to je ten náš target. Jako. Jo, a jak si neuvědomovali, že prostě když má člověk jako 200, 300, 500 lidí, tak jako se mu nechce jako kvůli jedné technologii nasazovat 7 serverů a podobně. Takže ta architektura se trošičku změnila, spousta věcí se zoptimalizovala, došlo k tomu, že ty služby jsme schopní lépe konsolidovat a kompletně se změnila architektura té konfigurace. Takže jak to dneska vypadá? Tady je přece jenom trošičku odlišný pohled na to, jak se ten produkt nasazuje a kde vlastně se konfiguruje. Základem celé té infrastruktury, toho link serveru, který zajišťuje tuto tu plnou funkcionalitu, je nějaký Central Management Store, což je nějaké úložiště, které obsahuje veškeré konfigurační volby pro všechny servery, které participují v té infrastruktuře. To má celou škálu benefitů. Pro nás tím hlavním benefitem je velice rychlá a snadná implementace toho produktu. Central Management Store ve skutečnosti vlastně není nic jiného, než nějaká centralizovaná databáze. Ve skutečnosti se jedná o nějakou službu, která pracuje s SQL serverem. A v té databázi toho SQL serveru je popis celé té topologie, to znamená popis všech serverů, které jsou v té topologii, jejich role a jejich konfigurace. To znamená, my kdykoliv cokoliv měníme, tak jenom upravujeme tuto databázi a veškeré změny se nám pak rozreplikují na ty ostatní servery a ty se podle toho zařídí. Jo, ten zásadní rozdíl proti třeba těm předchozím produktům nebo produktům jiných firm, kdy vlastně když budete tvořit nějakou unified communication infrastrukturu a teď budete mít nějaký 4 endpointy, které mají spolu zpracovat, tak musíte každý nezávisle nakonfigurovat tak, aby se spojil s tím druhým. To znamená, vlastně musíte, aby ty IP adresy, porty, security politiky a tak dále, aby si navzájem rozuměli, aby si to sedlo. Tady vlastně já to dám do té databáze a každý server si z toho veme ty informace, které potřebuje a nakonfiguruje se tak, aby se spojil s těma dalšíma serverama. Jo. Takže ono to ve skutečnosti potom poměrně zrychluje tu implementaci a prostě tu informaci o tom, jak má být spojen mediation server, frontend a edge, dám jenom do té databáze a každý z těch 3 serverů si tam veme ty informace, které potřebuji. Nemusím konfigurovat ty 3 servery nezávisle. Jo. Takže to je ten hlavní přínos toho Central Management Store. Další věc, kterou možná znáte, možná i tady už zmiňoval některý z mých kolegů, nebo budou o ní mluvit zítra u Exchange, je Rule-Based Access Control, takzvaný RBAC, což je vlastně způsob, jakým způsobem definovat administrativní pravomoce. Kdo bude mít pravomoc konfigurovat, administrovat ten link? Tady došlo k tomu, že vlastně jste schopni si vytvářet vlastní administrativní skupiny a jim přidělovat nějaké role v tom linku, ať už v celém tom deploymentu, anebo per site, a tím jasně definovat, kdo může administrovat uživatele, kdo může nastavovat archivaci, kdo může číst reporty a tak dále. Jo, takže je to poměrně jednoduchý systém delegace administrativních pravomocí. Co se tady nejvíc změnilo asi od těch předchozích produktů, je definice takzvaných edge serverů, což souvisí s publikací veškeré funkcionality ven. Když si vytvoříte tu infrastrukturu toho linku, tak primárně bude sloužit uživatelům ve vaší interní síti. Nicméně je pochopitelné, že budete chtít, aby ta funkcionalita byla dostupná zvenku. Za pro uživatele, který vám běhají někde po světě, to znamená vaši obchodníci lítají po jednáních, spousta lidí potřebuje občas pracovat i z domova a i z domova být dostupná a podobně. Takže potřebujete, aby zvenku z jakýkoliv kavárny, odkudkoliv z domova byla dostupná ta funkcionalita.
Navíc potřebujete, aby s vámi mohli komunikovat vaši partneři. To znamená, když nějaký váš zaměstnanec vytvoří konferenci, kde prostě rozhodne představit prostě nějaký produkt, vysvětlit němu nějaký detaily, má k tomu nějaký PowerPoint a tak dále, no tak potřeba, aby se mu tam připojili i lidi z jiných firm, ne jenom z naší. Potřebujeme tu funkcionalitu té konference vystrčit ven. No a pak ještě třetí varianta, je možný, že to budete chtít propojit s jinýma implementacema těch komunikačních systémů. To znamená s veřejnýma, jako je Windows Live, bývalej Yahoo, AOL, Skype a tak dále. A nebo s jinou firmou, která má také link, ale se kterou nejste standardně propojený, nemáte protrastovaný Active Directory, spojený sítě a tak dále, ale přesto chcete, aby uživatelé byli schopní navzájem komunikovat pomocí těch prostředků toho linku. Takže k tomuhle všemu se vytváří tzv. Edge servery a výhodou toho linku je především snadnost té konfigurace, mnohem menší požadavky na náročnost té konfigurace těch Edge serverů, tam dřív poměrně složitý na konfigurace Edge servery vzhledem k bezpečnosti, k portům a tak dále. U toho link serveru to bylo významně zjednodušeno, jak si ukážeme. U těch klientských aplikací, tak tam asi tím největším benefitem je, že skutečně běžný uživatel používá tu aplikaci jednu jedinou. Jo, jinak se většinou používal zvlášť klient pro instant messaging, zvlášť klient pro ty konference a podobně. Dneska máte jedinýho klienta a ten je prostě spojený s Outlookem. To je velmi často samozřejmě tam integrace Exchange link. No a samozřejmě je tam celá škála především těch voice vlastností. Jak už jsem říkal, tomu linku se s nadsázkou přezdívá PBX Killer. A souvisí to právě s tím, že Microsoft tam rozšířil tu sadu vlastností, které souvisí s tou telefonií. Zaměřil se na několik oblastí. Jedna z těch oblastí je samozřejmě správa, to, co má k dispozici ten administrátor. Tam se jedná především o podporu QoS, abyste byli schopni zajistit kvalitu těch hovorů. Call Admission Control, což je vlastně bandwidth management, abyste byli schopni definovat, jakou šířku pásma, na kterých vanových linkách ten link může použít a tím vlastně ovlivňovali teda, jaké rozlišení při videokonferenci smějí lidé použít a tak dále, aby zase to neodskákaly ostatní aplikace, které na těch vanech provozujete. V některých státech jsou již podporovány ty emergency services, to bohužel neplatí pro Českou republiku, protože ta nemá zatím žádný standard, se kterým by se to mohlo spojit. Jedná se o to, když nějaký uživatel by vytočil nějakou emergency linku typu policie, hasiči, záchranka a tak dále, tak aby se využili location informace toho linku a došlo k přenesení těch location informací až na ten helpdesk těch té policie, záchranářů a tak dále. Bohužel ta infrastruktura tady v Evropě je roztříštěná, není žádný standard. Tohle to funguje třeba v té Americe, to znamená, ten link umožňuje vytvořit si nějakou warmapu, v každé části vaší sítě definovat lokaci, to znamená každý subnetě, každý Wi-Fi-ně, APčku, switchi a tak dále, přiřadit na tvrdou adresu, to znamená vyloženě adresa, číslo budovy, patro a tak dále. Takže ten link klient vždycky ví, kde se nachází. I když je na notebooku, tak jakmile prostě přenesete ten notebook někam jinam, tak na základě IP adres, SSID od APček a tak dále, se najde v té warmapě a ví přesně, kde je. Takže v okamžiku, kdyby člověk dostal infarkt a volal prostě to číslo, tak dojde k přenesení té location informace. No, bohužel ta podpora tady v Evropě zatím není 100%. No, tam záleží prostě na spolupráci samozřejmě těch standardizačních organizací a Microsoftu. Velkým přínosem je takzvaný Media Bypass. Ten Media Bypass, to je jedna z technologií, která právě může za to, že těch serverů nepotřebujete tolik jako dříve. V čem tkví problematika toho bypassu? V okamžiku, kdy z toho klienta někam voláte, typicky do té veřejné telefonní sítě, ať už na pevnou linku nebo k mobilním operátorům, tak musí docházet, nebo dřív muselo docházet k rekódování toho signálu, protože ten klient to zakóduje v nějakým real-time kodeku, což je Microsoftí proprietární formát. V tomto formátu to dojde na ten server,
ten server to předává takzvanému mediation serveru, ten to potom transkoduje do nějakého formátu, ve kterém to přijme potom gateway, to znamená, to už je nějaký standard, nějaká G711, 722 nebo něco podobného a jde to dál. To má samozřejmě celou škálu nevýhod, tohleto transkódování. Zatěžuje vám to servery, či pokud skutečně chcete podporovat potom nějaký desítky, stovky souběžných telefonních hovorů, tak na to musíte mít hardware, který to zvládne transkódovat. Může to znamenat samozřejmě nějaký vyšší trafik v některých případech. Jo. V případech, kdy já nevím, ten hovor by byl iniciován z nějaké pobočky, z té pobočky by to šlo na centrálu, tam by se to transkódovalo a pak by to šlo na gateway zase v té pobočce, takže by mi to šlo přes vanovou linku dvakrát a podobně. Takže z toho důvodu ten link je schopen takzvaného media bypassu, to znamená, ten klient, link klient, si rovnou domlouvá s cílovým, vlastně z našeho pohledu terminačním endpointem, kde to končí, v jakém kodeku to půjde, tak aby se to nemuselo po cestě nikde transkódovat. To znamená, pokud je jasný, že to půjde ven do PSTN sítě, tak přes SIP se domluví celá ta cesta, to znamená z klienta na server, na mediation server, na gateway. Takhle se domluví ta signalizace a domluví se, že prostě ta gateway umí 711, klient umí taky, budou 711. Takže rovnou ten klient to bude kódovat do tohoto kodeku a nemusí dokázat k tomu transkódování. Takže mi to nezatěžuje servery, může být samozřejmě nižší nárok na datovou propustnost v některých případech. A samozřejmě nedochází k takové degradaci toho audiosignálu, protože jak víme, každý transkódování ve finále bude znamenat ztrátu nějakých informací. Takže tohle je velmi důležitá vlastnost. Klíčové je samozřejmě, aby všechny prvky v té infrastruktuře podporovaly tuto vlastnost. Další vlastnosti souvisí samozřejmě s definováním routingu těch telefonních hovorů, takže ten link rozšířil škálu politik, kterou lze definovat, které nějakým způsobem manipulují s těmi telefonními čísly a umožní definovat nějaké dial plány a způsob předávání těch telefonních čísel mezi jednotlivými prvky té infrastruktury. No, tam třeba u toho OCSK byl dřív docela problém v tom, že ten server jako takovej vždycky pracuje s tím plně kvalifikovaným telefonním číslem, to znamená klasika plus 421 a tak dále. Ale některým lokálním providerům se to musí dávat v nějakých národních formátech, že to prostě nechtěli v tom plně kvalifikovaným. No, takže se to potom muselo řešit na nějakých gatewayích, protože třeba OCSK nebylo schopný při outgoing PSTN callu províst nějakou manipulaci toho telefonního čísla. Takže ten link má celou škálu dalších politik, který umožní říkat vlastně, jakým způsobem se to číslo transformuje, když ho vytočí člověk, když je to z nějakého galu nebo z nějaké adresní knihy, když to přichází zvenku nebo naopak to odchází ven. A vždycky tam máte možnost definovat prostě nějaký politik, jakým způsobem to telefonní číslo se rozšíří, zkrátí podle toho, co na které straně je podporováno. Další z vlastností, které jsou nezbytné pro to, aby skutečně jsme mohli to nazývat PBScaler, tak je samozřejmě podpora stávajících zařízení, takže ve finále potom vysvětlím, jak je to s tou integrací se stávajícími PBX, ať už máte analogový, nebo máte už dneska VoIP. A kromě toho, ten link je schopen podporovat i analogový zařízení, protože v podstatě v každé firmě, kde se třeba ten link nasazoval, jsme se dostali do situace, kde sice jsme vlastně byli schopni zrušit tu střednu, ale stále jsme měli analogová zařízení, které tam museli zůstat. A to může být cokoliv, ať už je to třeba jenom fax. Ne každá firma nutně chce mít fax prostě integrovaný na nějakém serveru, OCR-ko a tak dále. Ve spoustě firm prostě zůstávají klasický analogový fax a prostě to tam ty uživatelé chtějí. No, protože jakékoliv jiné zařízení, které používá přístup do veřejné telefonní sítě a je analogové. Takže ten link s tím počítá, nečiní mu to žádné problémy. Jediný co, tak vy musíte zakoupit samozřejmě nějakou gateway, která z jedné strany bude mít to analogové zařízení a z druhé strany se bude připojovat do linku. Ale velkou výhodou je, že ten link o tom analogovém zařízení ví, vede si ho jako kontakt, normálně má u něj přiřazený telefonní číslo a normálně s ním pracuje, jako s jakýmkoliv jiným kontaktem, jako s jakýmkoliv jiným uživatelem. Je to pro něj zase nějaký uživatel, který přijímá hovory, jsou tam nějaký odchozí hovory a tak dále.
Jo, takže není to pro něj prostě slepý telefonní číslo, ale prostě ví a normálně ho manažuje. Samozřejmě klíčové pro to, aby ten link byl nasazen, je samozřejmě, aby byl schopen spolupracovat s těmi systémy, které máte nasazeny, protože předpokládám, že ve všech firmách u vás jsou nasazeny nějaké stávající telefonní systémy. Já bych měl jenom nějakou představu, kdo z vás ještě provozuje analogový ústředny, abych měl nějakou představu o tom poměru. Jsem tam a ostatní teda už jsou VIP všichni. No jasně, tak to, tam jsem předpokládal, že zvednete ruku dvakrát. Dobře, takže většina hybrid. Jo. Takže pochopitelně klíčový bude, aby ten link se nám s tímhletím spojil, což je samozřejmě maličko problém, protože, jak víte, tak u toho Microsoftu není vždycky pravda, že Microsoft používá nějaký konkrétní standard. Link sice jako takovej komunikuje s SIPem, ale SIP je, není SIP jako SIP a není kodek jako kodek. Takže k tomu, abyste to dokázali propojit, tak samozřejmě musíte mít nějaké konkrétní PBX, které je podporováno ze strany toho linku. To znamená, Microsoft má nějaký otevřený program pro partnery, má samozřejmě nějakou dokumentaci k tomu, jakým způsobem má docházet k té interoperabilitě mezi linkem a těmi PBX ústřednami. A na stránce toho Open Interoperability programu můžete najít seznam veškerých gateway, ústředen a dalších zařízení, které jsou testovány a certifikovány proti tomu linku. Samozřejmě, pokud byste to svoje nenašli na tomhleto seznamu, není to až takový problém, ale znamená to, že prostě musíte tam dát nějakého prostředníka mezi ten link a tu vaši ústřednu. To znamená nějakou formu nějaké gateway podle typu basic, hybridní, advanced, podle toho, co potřebujeme a samozřejmě do jaké míry ta ústředna není kompatibilní. Samozřejmě, pokud ta ústředna je analogová, tak tam je jasný, že bude muset být nějaká gateway. Pokud ta ústředna je VoIP, tak je možný, že nějaká možnost té komunikace s tím linkem by byla, ale samozřejmě, když budu chtít plnou, včetně forkingu a tak dále, takže tam budu muset použít nějakou gateway. Tak, pojďme se podívat, tedy jak ta infrastruktura vypadá kompletně, co všechno zahrnuje a následně se podíváme, s čím vším to potom lze spojit a jak by ten proces vypadal. Takže nejdřív se seznámíme s jednotlivými rolemi toho linku. Jak už jsem naznačoval, ten link server není jeden server, je to celá škála serverů, které budete nasazovat podle potřeby a podle funkcionality, kterou očekáváte. Nicméně z hlediska licencování, já tady nebudu detailně vysvětlovat to licencování, detailně to najdete nějaké na stránkách linku, ty odkazy vám dám, ale alespoň naznačím, jo, abyste se to nebáli, že to bude šíleně drahý. Z hlediska licencování licencujete jenom server front-end. Ty ostatní se z hlediska linku nelicencují. Je to prostě nějaký add-on software, jehož licence je zahrnuta v licenci toho frontendu. No, to znamená, takový nejtypičnější nasazení, který se provádí, je základní funkcionalita linku, včetně telefonie, včetně konferencí a externího přístupu s nějakým monitorováním, jo, zjednodušeně řečeno. Což, když takhle řeknu, tak rovnou vidím tři servery. Frontend, archiving, monitoring a Edge. Ale licencuji jenom jeden z nich z hlediska linku. Z hlediska linku potřebuji jednu licenci. Jo, ten Edge a ten archiving monitoring, ten je prostě jenom jako volitelná komponenta, která se nelicencuje. Samozřejmě tato komponenta ovšem musí běžet na nějakém serveru, kde budete mít Windows. Ty Windows samozřejmě licencovaný mít musíte. Jo, o těch Windows nemluvím, mluvím jenom o tom linku. Takže tolik jenom nějak, abyste se toho nebáli, že prostě vám to vyjde na 5 serverů a už vidíte 5x, ať si najdete prostě v ceníku, kolik stojí ten link. Není to až tak hrozný a dalo by se říct, že cena toho serveru je tou nejmenší položkou z hlediska té finanční nákladnosti implementace toho linku. Takže pojďme se podívat na ty jednotlivé role. Takže základem celé té implementace bude, jak jste pochopili, ten front-end. To je server, který bude vevnitř, v interní části vaší sítě a zajišťuje
většinu té funkcionality toho linku. To znamená, zajišťuje instant messaging, zajišťuje presence, defaultně je kolokován se službami audio, video a web konferencingu, defaultně je kolokován se službou mediation server, to znamená případně transkóduje audio signál do veřejných sítí a poskytuje nezbytné webové služby pro podporu toho uživatele. Tato role může být ve formě standard nebo enterprise. Rozdíl mezi standardem a enterprisem je pochopitelně finanční. Z hlediska funkcionality je tam jediný rozdíl, a to ten, že enterprise může být nainstalován v konfiguraci, která zajišťuje vysokou dostupnost. To je všechno. Jiný rozdíl mezi nimi není. Čili pokud chcete vysokou dostupnost, což může být klíčové, bavíme se o tom, že nám to bude zajišťovat telefony, konferencing a tak dále, no tak si prostě nainstaluju dva enterprise frontendy a mezi nimi budu dělat nějaký balancing. No a tím dosáhnu té požadované redundance a tudíž budu schopen přestát výpadek jednoho z nich. Ten balancing můžete provést jenom u té enterprise, ten standard to nepodporuje. A ten balancing lze provést buď pomocí hardwareového balanceru, a nebo, a to je novinka u toho linku, pomocí DNS round robinu. Čili funguje to tak, že link klient, když kontaktuje link server, z DNSky dostane, pokud máte teda enterprise dva servery frontendy, dostane dvě IP adresy, skontaktuje první z nich, komunikuje s tou první, pokud by mu upadla a přestala komunikovat, komunikuje s tou druhou. Když mu přestane komunikovat druhá, zase zkusí první. Ten DNS round robin balancing ovšem nefunguje pro všechny služby linku. V některých případech je nezbytné nasadit hardwareový balancer. O co se jedná? Jedná se o veškeré webové služby toho linku. Ten link má nějaké webové služby. Ty webové služby zajišťují download adresbooků, rozpad skupin, přístup k materiálům těch webových konferencí, update zařízení, device update, přístup přes web k těm konferencím a další drobné službičky. Tyhle služby jsou webové aplikace, a jak dobře víte, Internet Explorer a další browsery, pokud zjistí, že jedno jméno má víc IP adres a je tam round robin, vždycky použijou jenom tu první v seznamu. No, když k tomu jménu dostanou dvě IP adresy, tak jdou na tu první. A tu druhou neskusej. A to je problém toho browseru. Ten browser si neskusí tu druhou. Čili v takovýmhle případě, když chcete, aby i ty webové služby toho linku byly vysoce dostupné, musíte nasadit hardwareový balancer. Pokud vám stačí, že ta telefonie a konference a tak dále budou vysoce dostupný, tak si vystačíte s tím DNS round robinem. V žádném případě ovšem nenasazujte network load balancing. Roli Windows, která zajišťuje síťový balancing, ta je nevhodná pro VoIP a ostatní služby. Jo? Takže DNS round robin a nebo hardwareový balancer. Takže to je ten rozdíl mezi standardem a enterprisem. Další drobný rozdíl z hlediska implementace je ten, že ať už ten standard nebo ten enterprise pro svou funkci potřebují databázy, a to konkrétně SQL. No a vzhledem k tomu, že u enterprise se očekávají větší schopnosti z hlediska škálování, tak se počítá s tím, že enterprise frontend bude na jiném počítači než to SQLko a že to bude plný SQLko. Zatímco standard počítá s tím, že bude patrně v menších implementacích a tudíž ten standard si sám rovnou instaluje SQL Express. A nemůžete to oddělit. Jo, jakmile instalujete standard, na tom samém počítači SQL Express, jakmile instalujete enterprise, při instalaci se vás zeptá, kde máte nějaké SQLko. Pak se počítá, že to pravděpodobně bude na jiném počítači. Může to být klidně na stejném, ale asi byste tam využili tu možnost toho škálování a použít nějaké stávající SQLko.
Takže tohle je ten frontend. Takže pro tu základní funkcionalitu toho linku by vám ten frontend stačil. Jeden nebo víc při vyšší dostupnosti. Další rolí, kterou nasazujeme, je direktor. Direktor se nasazuje především ve větších implementacích a používá se proto, abyste snížili zátěž jednotlivých frontendů z hlediska autentizací a zvýšili bezpečnost těch frontendů z hlediska autentizací. Čili pokud byste si představili firmu, která má 50 000 uživatelů, tak pro 50 000 uživatelů bych to viděl tak, že bychom měli minimálně 5 enterprise serverů. Minimálně. Pravděpodobně o trošku víc, aby jsme tam měli nějakou redundanci. Jo? Takže mám 50 000 uživatelů a mám 8 enterprise serverů třeba. Kdykoliv ten uživatel pustí toho link klienta, tak ten link klient se bude přihlašovat k frontend serveru, kterého se mu podaří najít automatickou konfigurací na základě informací z DNSky. Problém je v tom, že v té DNSce pravděpodobně bude všech 8 serverů. To znamená, on půjde náhodně na jeden z těch 8. Ale problém je v tom, že ten uživatel jako takovej je nahostován, čili má jakoby link mailbox, ale neříkáme tomu mailbox, ale jakoby je nahomován na jednom z těch 8. Na jednom konkrétním. Má svůj seznam kontaktů, svoji konfiguraci uloženou a tak dále. Ovšem DNSka, tam mu prostě řekne seznam těch 8. Takže on půjde náhodně na jeden z nich, zautentizuje se a na základě autentizace se dozví, který z těch 8 je jeho home. Velmi pravděpodobně při tom náhodném kontaktu na základě informací z DNSky se netrefí na ten svůj a bude muset jít na jiný a zase odautentizovat vůči jinému. Takže aby jsme tomuhle zabránili, tak můžeme vybudovat direktor. A direktor není vlastně nic jiného než frontend, který nemá žádný uživatele. No, je to vlastně link server, který nemá žádný uživatele. V DNSce je to nakonfigurovaný tak, aby každý link klient se šel zautentizovat vůči direktoru a direktor mu pak řekne, který z těch 8 serverů je jeho. Jo, že my zbytečně nesaturujeme těch 8 frontendů těma úvodníma autentizacema. Provede jí direktor a ten potom odkáže. Dál se používá taky kvůli tomu, abyste chránili ty frontendy proti nějakým denial DOS atakům. Jo, to znamená, všechny autentizační informace jdou na direktor. Kdyby tam někdo dělal DDoS, tak schodí ten direktor, ale neschodí ty frontendy. Nebo schodí, myslím, zahltí. Znemožní. Jo, ale těm frontendům se nic nestane. Takže to je direktor. Skutečně tady v Čechách vím o jediný implementaci linku, která má direktor. Jo, jinak se typicky nenasazuje. Další rolí, kterou si budeme ukazovat, jak nasadit a která se typicky nasazuje, je Edge server. Edge server je role, která zajišťuje dostupnost služeb linku zvenku, z public sítí. To znamená, umožňuje to, aby ten uživatel mohl používat služby linku kdekoliv je, z internetu, odkudkoliv, aniž by musel dělat VPNku. Ne vždycky jste schopný udělat VPNku. Kolikrát se mi stalo, že jsem byl v hotelu a prostě tu VPNku jsem neudělal. Prostě byly zakázaný. Dál zajišťuje federaci. Federace je to, co jsem vlastně ukazoval, že jeden uživatel byl z GoPassu, druhý byl z jiné firmy, obě firmy mají link. A ta federace zajišťuje, že ty uživatelé z těch různých firm jsou schopní spolu komunikovat, najít se a tak dále. No a kromě toho ten Edge taky zajišťuje federaci do veřejných sítí, jako je třeba zmíněný Windows Live. Jo, či ten uživatel, který má link, může normálně komunikovat s lidma, kteří používají Messenger. Jo, nemusí mít puštěný link a vedle toho ještě Messenger. Dřív to šlo úplně stejně i s ICQ, bohužel ICQ už není součástí AOL, America Online, takže tahle ta smlouva byla vypovězená, jo? Ale původně to linku měl, nebo ten předchůdce OCS. To je čistě obchodní věc, to není věc technologická. Takže veřejné sítě. Takže to je ten Edge server. Typicky bude pochopitelně někde na rozhraní mezi tou vnitřní sítí a tou veřejnou, či někde v DMZC bude mít alespoň jeden síťový interface dovnitř a alespoň jeden síťový interface ven. Ideálně s obou stran chráněný firewallama. Takže to je Edge server.
Potom tam máme archiving monitoring, další z volitelných. Tak už těch názvů je vcelku pochopitelné, že archiving zajišťuje archivaci, archivaci instant message v komunikací, archivaci konferencí. No a monitoring nám zajišťuje monitoring, monitoring callů či call detail recording, monitoring kvality, monitoring jednotlivých session a pokud potom máte reporting služby na SQLku, reporting services, tak generuje pochopitelně výstupy. Výstupy z toho archiving monitoringu potom můžou být pochopitelně vyhodnocovány pro nějaký billing a tak dále. Jo, ale ty produkty, ten archiving monitoring, ty jenom sbírají ty informace a ukládají je do databáze. Jsou k tomu poměrně propracované reporty pro administrátory, abyste věděli, co se tam děje, jak je to používaný, jak je to vytěžovaný, jestli tam dochází k chybám, jakým, jaká je kvalita těch hovorů a podobně. Ale nejsou propracovány pro účely typu billing. Ale na to je celá, možná celá škála third party aplikací, které vám to rozeberou do posledního callu, zařadějí na prostě jednotlivé oddělení a tak dále. Takže pokud byste něco takového potřebovali, je toho spousta. Takže to je archiving monitoring, volitelný role a je pochopitelný, že používají opět SQL server, databázy, kam ukládají veškeré ty informace. Další mě specifická role je takzvaná Survivable Branch Appliance nebo Survivable Branch Server. O co se jedná? V případě Survivable Branch Appliance se jedná v podstatě o appliance, zařízení, black box, které obsahuje gateway a některé služby linku. Jo, ale je to ve formě appliance. No ale samozřejmě můžete taky si to postavit sami jako Survivable Branch Server, což je normální server, kam se nainstaluje specifická role toho linku a připojí se k tomu gateway. Čiže tohleto zařízení, buď ve formě appliance, anebo ve formě gateway plus vámi postavený server, je zařízení, které zajišťuje funkce telefonie na pobočkách, které jsou typicky připojené vance, a zajišťuje jejich přežití té funkcionality v případě výpadu vanky. No, představte si, že máte prostě pobočku, na té pobočce máte pár lidí a ty typicky používají link v centrále. Na ten link budete pravděpodobně centralizovat, většina z vás. V případě ztráty té vanky přijdou úplně o všechno. Ale přitom v podstatě každá pobočka má nějakou možnost připojení k veřejné telefonní síti. Vždycky tam nějaký kabely jsou. A ta telefonie je natolik důležitá, že prostě je potřeba je využít. Takže ta appliance právě zajišťuje, že v případě, kdy dojde k výpadku té vanky, tak pokud na té pobočce máte tuhle appliance, tak prostě budou využívány lokální prostředky pro dosažení té veřejné telefonní sítě. Když to jde, bude to přes tu vanku, bude se používat prostě nějaký třeba levnější nebo výhodnější spoj do veřejné telefonní sítě. Když vanka upadne, použije se to, co je lokálně, i kdyby to byly prostě 4 fousy. Tak aspoň tak. Takže to je tato komponenta a tím jste schopni zajistit resilience té vanky. Další, co tam máme jako optional, jsou role audio-video conferencing, MCU a mediation. Tyto role jsou standardně kolokovány na frontendu. Či typicky tyhle role neinstalujeme a při defaultní konfiguraci to běží na frontendu. Ovšem v případě, že byste očekávali, že bude desítky, stovky konferencí, a tudíž bude potřeba spousta výpočetního výkonu pro transkodování prostě toho audia a videa, tak můžete dedikovat funkcionalitu těch audio-video konferencí, těch MCUček, na solo počítač. No, nedávat to na ten frontend, ale dát to na solo počítač. A nebo to samý pro mediation. Kdybyste počítali s tím, že nebudete moc použít media bypass, protože třeba vaše ústředna ho neumí a nechcete kupovat žádnou gateway, která by to zajišťovala, že nemůžete použít bypass, budete muset transkodovat, v takovém případě bych mediation postavil jako solo počítač. No, nespoléhal bych se na mediation, který je na frontendu, protože se dá očekávat, že bude přetížen tím transkodováním. Takže to jsou pak už doloženě volitelné role, které se typicky nenasazují,
Ty se samozřejmě dají nasadit kdykoliv později, v okamžiku, kdy zjistíte, že prostě to standardní nasazení s kolokovanými službami na frontendu je nepostačující z hlediska výkonu. Tak a pojďme se podívat, jak ty deploymenty potom vypadají kompletně na nějakém konkrétním obrázku. Takže tady máme takový úplně nejjednodušší scénář toho nasazení, to znamená relativně malá firma, žádný nároky na vysokou dostupnost a podobně. To znamená, v takovém případě by se prostě nasazoval ten link server, standard, ten samozřejmě bude používat Active Directory, DNS, certifikační autoritu, Exchange, budeme to tam nějakým způsobem integrovat a bude spojen teda s nějakou lokální PSTN gateway a bude zajišťovat funkcionalitu linku i pro případný pobočky. Takže tady máme nějaký branch, který bude používat taky ten centrální. Pokud by se chtěli, aby ta pobočka byla schopná aspoň té telefonie v případě výpadku toho vanového spoje, tak by se tam nasadila ta Survivable Branch Appliance. Pokud budeme chtít, aby ta funkcionalita byla dostupná i zvenku, nasazujeme Edge Server do demilitarizované zóny. Samozřejmě tady ještě zmíněn HTTP Reverse Proxy. To není samozřejmě žádná role linku. Tím je prostě míněn nějaký firewall, jiná technologie, která zajistí dostupnost webových služeb linku zvenku z internetu. Jo, zmiňovali jsme, že na linku běží nějaké webové služby, tam normální ISO, a je potřeba, aby to ISO bylo dostupné zvenku. Takže na to není žádná speciální role linku, prostě na to se použijou stávající prostředky té infrastruktury, které používáte pro publikaci webových služeb. Úplně stejně musíte publikovat OVU a další technologie. Takže tohle je taky asi nejjednodušší a asi v České republice nejtypičtější deployment, protože většina těch deploymentů se pohybuje někde do těch 1000–1500 uživatelů a v takovém případě tahle topologie je naprosto dostatečná. No, ten standard server, pokud běží na fyzickém počítači, tak je schopen vám tak typicky utáhnout 3–5 000 uživatelů. V případě používání media bypassu teda, to je důležitý říct. Bez media bypassu by to samozřejmě nezvlád. No, pokud je virtualizovaný, tak o něco méně. Či pokud je virtualizovaný, tak 2–3 000 uživatelů. Což je furt ještě fajn pro typickou firmu v České republice, nebo pro většinu z nich. Tak pojďme se podívat na něco většího. Takže pokud už to bude větší firma, budeme se bavit o nějakých jednotkách 1000 uživatelů, no tak samozřejmě budeme potřebovat těch serverů víc a s výhodou samozřejmě použijeme i teda toho vyvažování, to znamená enterprise verze, network load balancing, vysoká dostupnost a samozřejmě lepší škálování. Takže tady těch rolí už máme krapet víc pochopitelně, takže tamhle vidíme frontendy této části, samozřejmě dva frontendy v enterprise konfiguraci, před nimi je nějaký balancing, buď DNS nebo hardwareový, no a za nimi je pochopitelně klastrovaný SQL-ko, aby bylo taky vysoce dostupný. Vedle toho vidíme nezbytnou infrastrukturu Active Directory, DNS a Exchange. Tady pak ještě máme další doménu Retail Contoso, či samozřejmě těch Active Directory domén můžeme podporovat neomezené množství. No a samozřejmě, pokud je takhle velká firma, tak samozřejmě ty frontendy by nemuseli být schopný utáhnout ty konference a ty audio-video konference, takže ty MCUčka jsou dedikovány na solo počítačích, máme dedikovány samozřejmě monitoring a reporting funkce, no a samozřejmě nasazen direktor, aby odlehčil při těch autentizacích. Zase, vzhledem k tomu, co se bavíme o tom, že je to velká firma, požadavky na vysokou dostupnost, i ty direktory jsou dva a zase před nimi je nějaký balancing, opět v tomhle případě DNS balancing, může tam být ten hardwareový. Pro přístup zvenku máme Edge server, zase ty Edge servery jsou dva a opět je tam balancing a ten balancing je samozřejmě zvenku i zevnitř. To znamená, pokud by to byly hardwareový balancery, musí to být zepředu i zezadu. Pokud je použit DNS, tak prostě DNS záznamy odpovídajícím způsobem zepředu i zezadu. No a ten zbytek je jasný, to se reverse proxy, jednotlivý branch a na nich v případě potřeby Survivable Branch Appliance. Samozřejmě, pokud ta firma už je větší, tak můžeme nasadit ten link do více site,
Takže pokud by se jednalo o nějakou nadnárodní společnost s celosvětovou působností, tak samozřejmě i s ohledem třeba na limity topologie sítě, s ohledem na věci, jako jsou třeba spolehlivost sítí mezi kontinenty, latence. No, když si to spočítáte nebo když se podíváte na nějaký testy, tak v té síti zjistíte, že máte sice celosvětovou MPLSku, ale že latence prostě z Prahy do Austrálie je prostě 300-400 milisekund. Jo, tak tam samozřejmě už se vyplatí udělat těch deploymentů linků víc a udělat to třeba aspoň po těch světadílech. Takže tady vidíme, jak by to potom vypadalo. To znamená, tady máme jednu sajtu, druhá sajtu a v každé sajti podle velikosti nějakým způsobem naškálované, či tady máme prostě, řekněme, třeba Ameriku, tohle to bude Austrálie, Nový Zéland, takže podle toho samozřejmě to bude naškálovaný. V té Americe bude samozřejmě trošičku víc těch frontendů, databází, konferenčních serverů dedikovaných a podobně. Pro tu Austrálii, Nový Zéland jich samozřejmě bude míň. Všichni navzájem samozřejmě mezi sebou komunikují, každý uživatel je nahostován na některém půlu těch frontendů, což samozřejmě zajišťuje ten direktor. Každý uživatel se vždycky nejdřív hlásí vůči tomu direktoru a ten mu řekne, kam patří. A pak už komunikuje s nějakou konkrétní sajtou. Samozřejmě, pokud chceme, aby na pobočkách zůstala zajištěna nejenom funkcionalita telefonie, ale i těch ostatních věcí, konferencingu, prezence a tak dále, no tak bychom tam samozřejmě museli dát link. Takže pro takové pobočky tady vidíme naznačeno, že samozřejmě i na té pobočce, pokud je dostatečně velká, či budeme mít, řekněme, sajty pro každý kontinent, ale řekněme, že pobočka Německo je dostatečná na to, aby ospravedlnila jeden malý standard v Německu. Jo, čili tam můžeme nasadit ten standard a ten nám zajistí, že když by nám upadla německá MPLSka a odpojila se od toho zbytku, tak aspoň v rámci toho Německa si budou všichni komunikovat přes ten standard, který mají lokálně. Jo? Ta Survival Branch Appliance ta zajišťuje jenom funkcionalitu té telefonní komunikace, ničeho jiného. Takže to jsou některé případy toho nasazení. Základem k tomu všemu, jak už jsem naznačoval, je ten Central Management Store. Když připravujeme ten deployment, tak použijeme nějaký plánovač, který vám za vteřinku ukážu. Rozvrhnete si, jak to má celé vypadat. Detailně popíšete až na úroveň IP adres, že řeknete, jak se ty servery jmenujou, co který server má dělat, který server, který má být propojený a tak dále. Jakoby si nadefinujete celou tu topologii a tu uploadnete do té databáze. Do té Central Management Store databáze. A tím založíte ten hlavní jakoby dokument, ale ve skutečnosti je to databáze teda, který popisuje celý ten deployment. No a potom už vlastně instalujete jednotlivé servery a nemusíte poskytovat žádné údaje. Pak už vlastně jenom přijdete k jednomu serveru, pustíte se tam. Přijdete k druhému serveru, pustíte se tam. Přijdete k třetímu, pustíte se tam. A každý ten server si na základě svého FQDN najde v té databázi všechny konfigurační údaje. A podle toho si nainstaluje to, co je třeba, a nakonfiguruje. Takže to je to gro. V té databázi toho Central Management Storeu je kompletní topologie. Až to potom bude nasazený, tak tam budeme konfigurovat politiky a podobně. Takže zase, vezmeme nějaký nástroj pro modifikaci konfigurace toho linku, změníme nějaká pravidla, zapíše se to do té databáze a všechny servery se i hned podle toho začnou chovat. No a v neposlední řadě, jak jste asi očekávali v té databázi, je i konfigurace těch uživatelů. To zná politiky to, co smí, co nesmí, jak to smí, jestli budou monitorováni a tak dále. To všechno je také v té databázi. Ta databáze se drží pochopitelně na nějakém SQLku. O tu databázi se vždycky stará jeden frontend pool z těch mnoha, které můžete mít. A replikuje to na všechny ostatní servery. Takže každý server z té topologie má vlastní SQL Express a z toho Central Management Storeu si replikuje ty informace k sobě.
Tím je zajištěno, že kdyby náhodou ten central management store na nějakou dobu vypadl, tak se v zásadě nic neděje. Akorát nemůžete udělat žádný změny. Jo, ale jinak celá ta infrastruktura funguje. Takže tohle to uvidíme v průběhu toho deploymentu, pochopitelně, kdy my začneme definicí té databáze a potom setupem jednotlivých serverů. Nástroje, které budeme používat po přestávce, až si budeme ukazovat ten deployment, zahrnují plánovač, který vám umožní jednoduše začít s tím návrhem té topologie. Jo, zatím o tom linku třeba tolik nevíte, takže ten plánovač vám umožní identifikovat, jaké role chcete nasadit, kolik, jaké budou hardwareové předpoklady, jaké budou softwareové předpoklady, co je potřeba otevřít na firewallech, jaký je potřeba koupit certifikáty, jaký je potřeba otevřít porty USQL, DMZC a tak dále. Plánovač. Jak budeme mít nějakou představu o tom, co nasazujeme a jak to má vypadat, tak použijeme Topology Builder. Tam to vyspecifikujeme až na úroveň IP address, MAN a tak dále. A publikujeme do té databáze. Takže ten Topology Builder, jeho finále je Publish to Database. Jakmile to máte hotový, no to pak už vlastně jenom obejdete ty servery, buď opravdu fyzicky, anebo remote desktopem, a pustíte tam setup toho linku. A každý ten server se nainstaluje to, co má předepsáno v té databázi. No a jakmile je to celý hotový, tak pak už se jenom veme control panel od linku, což není nic jiného než webová aplikace opět, napsaná Silverlightu, či tu si můžete pustit kdekoliv, či na jakýmkoliv počítači prostě zadáte tu adresu k tomu control panelu a můžete začít definovat politiky, dělat uživatele a konfigurovat, jakým způsobem se zakládají konference, co se tam smí dělat a tak dále a tak dále. To je ten základ. Samozřejmě, jakmile chcete nějaké detailnější věci, tak potom budeme používat Microsoft Link Server Management Shell, čili PowerShell, či podobně jako u Exchange. Ty nejčastější věci se dělají v grafickém interfejsu, ty ne tak časté a detailnější se dělají z toho PowerShellu. Samozřejmě z PowerShellu můžete všechno, z grafického prostředí nemůžete všechno. Tam se dělají jenom ty nejčastější administrativní úkony. Tak tady potom vidíte komplet tu infrastrukturu, jak vypadá, či máme tady všechny ty role. Já si uvědomu, že to rozlišení je příliš vysoké a především vzadu asi nemáte šanci to přečíst. Nicméně ty slajdy budou k dispozici, takže samozřejmě se můžete podívat. Tohle je celá ta infrastruktura se všemi těmi rolemi a komunikace mezi každou komponentou. Takže tady jsou naznačeny samozřejmě datové toky, které zodpovídají za replikaci té databáze, které zodpovídají i za komunikaci klienta s frontendem, frontendu s direktorem, frontendu s archivingem, monitoringem, edge serveru s frontendem. Čili tohle, abyste si nějakým způsobem uvědomili, jak vlastně vypadá ta komunikace mezi jednotlivými komponentami. Tenhle ten první obrázek ukazuje, jak vypadá ta komunikace pro instant messaging. Tady vidíte, jak vypadá ta komunikace pro audio, video a web conferencing. A poslední je pro application sharing. Takže jsou tam znázorněné, které komponenty jsou zodpovědné za tu komunikaci a máte to na těch obrázcích až na úroveň portů, což se potom hodí, když to budete konzultovat samozřejmě se síťařema, abyste měli nějaký představy, kde toho kolik poteče, přes jaký porty to poteče, co je potřeba kde povolit a nějakým bandwidth managementem hlídat. Jo, dá se očekávat, tady máme ještě, pardon, VoIP, pochopitelně, tady tomu říkáme Enterprise Voice, ale mají se tím na mysli ty hlasové služby. Je pochopitelný, že uživatelé si na ten link poměrně rádi zvykají, je to poměrně snadný a rychlý, a to znamená, že velice rychle můžete očekávat samozřejmě zatížení, okamžitě můžete začít očekávat plné zatížení těch vanových spojů, takže ta implementace QoS a bandwidth managementu je nezbytná, nebo aspoň v praxi se tak ukazuje, že je nezbytná co nejdřív po implementaci toho linku, že není na co čekat a rovnou je potřeba se na to připravit. Tak, takže předpokládám, že je vhodný čas na přestávku a po přestávce už shodíme ty slajdy a podíváme se, jak se to dělá. Pokusíme se za tu hodinu 20 si tu malou implementaci udělat.
Mezitím se rozmyslete, jestli chcete vidět implementaci standard nebo enterprise. Budu se ptát,